Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás do dalšího videa, tentokrát jsem tady s Tomášem a dneska se povíme o... No, o všem, kámo, dneska bude zajímavý díl. Viděl jsem beef na Twitteru a Instagramu, který měl Elon Musk a Mark Zuckerberg. Já jsem beef neviděl, já jsem až viděl, že teď si jdou dát cage fight prostě, tak... Kámo, já... v 10, ne, scrolluju nějak prostě jako Instagram a teďka vidím zprávy, kámo, prostě, že Elon Musk versus... Mark Zuckerberg, říkám, co se to děje, co se prostě děje, ale oni už po sobě nějak jakože tak trochu stříleli nějakou dobu. Já nejdřív myslel, že to je Onion, a pak, taky, a pak se podívám to a to je BBC News, ne, prostě, počkat, co se tady děje. A Elon se začal beefovat na Twitteru a Elon řekl, tak jo, tak půjdem do cage fightu. Co možná nevěděl, je jako jedna důležitá věc, je, že... Mark Zuckerberg dělá jiu-jitsu a nedávno vyhrál. Jo. Já se nedivím, že do toho šel, jako. Tak záleží, jak moc se budou fightit. Zase, podle mě, Elon má velký šance, protože Andrew Tate ho chce trénovat. Nebude Andrew Tate sedět náhodou? To jsi neviděl? To jsem viděl, já si jenom myslím, jako, že to není úplně realistický. Meta ho totiž zablokovala, kvůli tomu, že říkal pravdu o vakcínách. A teď... má šanci porazit prostě jeho enemy, takže Elon neprohraje. Andrew ho bude trénovat. Já si myslím, že Andrew má jiný problémy, než tady trénovat Elona Muska. Já nevím, kámo, co se děje. Co se děje prostě ve světě. Kámo, to je nějaký meme rok. Jakože fakt ti říkám, že jsme v nějakém meme roce, protože teďka... A teď, kámo, jako píra už. Jak můžeme dostat Zemana a Petra Pavla... Vole! Jak můžeme dostat Babiše a Petra Pavla do cage, kámo? Pojďme to vymyslet. To by bylo geniální. Jelikož jsme u těch miliardéřů a miliardářů, máme tady posádku 5 lidí, kteří se rozhodli, že chtějí vidět Titanic. Tím malinkým 40-centimetrovým okýnkem. Pozor, já jenom, aby jsme řekli fakt, a to hodně často jako lidí nezmiňuje, že oni už měli nějaký, já jsem to jako právě hledal na Wikipedii, že oni to začali, 21 začali a už měli 5 nebo 6 nebo nějak takhle jako divů, který jako zvládla ta ponorka. Takže ono to jako asi fungovalo nějak to fungovalo. Jo, tak to, že to nějak funguje, neznamená, že po 6. divu se to nemůže rozbít. No jasně. To je... Já nevím přesně, kolik těch divů tam bylo reálně. 7? 6? Něco takového, to je jedno. Hele, to nemohli přežít, ne? Ne, přežili to. Fakt. Byli v pohodě. Ale teďka prostě měli smůlu. A nechci slyšet žádný vtipy, kámo, protože ty vtipy jsou dno prostě, úplný dno. Viděl jsi to video z toho? Jak to ten týpek popisuje? Kámo. To jsem neviděl. Jejich CEO, nebo co to bylo, nebo to někdo, jo. And then all the things that are now coming out of it, now that we've been to the Titanic, the number of, you know, partners and folks who were sort of on the sidelines waiting to see how it turned out. Tam je problém toho, aby jsme si řekli fakta, jo, jakože ono to nemělo, ta bezpečnost toho byla to, že oni to jako zahlásí, až jakože seš pod vodou, tam je tlak jak svině, jo. Asi, no. Ten tlak jsi je... skoro 4 kilometry, že jo, tak to je dost. No. A týpkovi by to zahlásilo, až kdyby se to lámalo. Takže bys viděl, měl bys třeba pár sekund předtím s tím něco udělat, ale jakože realisticky bys nic tam, takový hloubce. No to, jasný, a už to James Cameron o tom už mluvil několikrát, že ten týpek je úplně jako šílený, že bys, jako, že to nemá dělat, protože pokud nevíte, tak James Cameron, když natáčel původní Titanic film, tak tam byl 33krát něco takového. A celkově jakoby badatel, má rád moře a investuje toho strašně moc peněz. A říkal mu, kámo, on nemá žádný jako standardy, nepoužívá žádný v podstatě tady ten týpek. A pak tak to i dopadlo, že ho prostě varoval, jo, můžeš tam ponořit jako klidně 10krát, ale pak přijde jeden den, kdy prostě imploduješ. A pokud jste nikdy neviděl implozi, tak si to můžete jako vygooglit, já vám to můžu tady ukázat, je to děsivý. A ten tlak, který tam je, 4 km je. 3,8 kilometrů nějak. No, něco tak výdleho, takže je to úplně obrovský tlak. A když to vidíte potom, co se stane s tou ponorkou, to je úplně šílený. Takže oni vlastně asi díky bohu umřeli hodně rychle. Já ale podle mě se nemůže stát nic špatného, když prostě řídíš ponorku gamepadem.
We can use these off-the-shelf components. I got these from... Jo, měl jenom jedno tlačítko a zavíral to ne zevnitř, takže si to motorí třeba zevnitř, nebo no, jasně, ne, zvenku. Mm-hmm. Takže tebe uzavřeli tady ty trubce zvenku a jakože to je všechno. A tím je to vyřešený. Tím je to vyřešený. No. Camper World, we run the whole thing with this game control. We got this off-the-shelf things gamepad. Takhle, jakože on se může potápět do nějaké jako míry, že to bylo v pohodě, ale prostě, že... Tak ta ponorka nemohla být úplně shit, že jo? To by to nevydrželo ani jednou, ale... Kamo, já... Prostě, kdo zaplatí $250,000 za tohle? Prostě? 250 tisíc, no. 250 tisíc dolarů za to, za jednu cestu. Za jednu cestu. Kdo, jako... Dobrý, že na to dáš ještě peníze, když nevíš, co s nima, ale že si do toho sedneš a prostě týpek, který má jakoby duct tape popřelpený dveře a gamepad ti řekne tak a teď jdeme do 4 kilometrů hloubky. Kam abych vystoupil okamžitě. Tam je ten problém, že ještě ten týpek, tam bylo 5 lidí, že jo, ty 3 nebo 2 miliardéři. A ten týpek měl ještě svou syna, ty vole, který, a to bylo jakože... Jeden se synem a jeden nějaký vědec, nebo něco to bylo? A pan Titanic, to je týpek, který viděl Titanic 37krát, nebo něco takovýhle, no. Okay. No a prostě jakože, ten syn tomu říkal jakože, kámo, jakože já tohle to je, tam nechci tam jít, ale táto ho nějak donutil, že to je jakoby Father's Day gift. Aha, že okay. To bylo na... Nocu. Nebo den otců, dárek. No. A teďka jako ta jeho teta říkala, no tak nechtěl tam jet, no ale prostě se nechal ukecat. Tady ta story má všechno. Ten druhý jeho syn, nevlastní syn, možná to byl nevlastní syn toho druhého, to je jedno. Prostě jeden z těch mladéřů, jejich nevlastní syn, kámo, mezi tím, co oni byli jako v té ponorce, a všechno byla ta rescue mission a všechno, tak byl na koncertu Blink 182. Pustil to v storíčka, kam. A týpek, hele, jakoby, co jsem měl být doma a být smutnej, byl jsem prostě na koncertu. Počkej. A potom na Instagramu balil ty ženský, no. Jo. Tak to tady, je on. Tady, že, my stepdad Hamish Harding is on the submarine, to jsem prayers. Pak je, prostě 5 hodin potom, kámo, tady nějaká, vole, OnlyFans holka, můžu si na tebe sednout, jo, jasně. A pak tady vole koncert Blink 182. Kámo, to je... Víš, co je ještě víc crazy? Jakoby námořnictvo USA, ono má tajnou technologii, která jako věděla, že ta ponorka jakoby explodovala. Ale nebo spíš i pod... Neřekli nic, kámo. Oni mají rádi prostě drama, prostě tu farmily, kámo, lajky. Jakože bez ze srandy, aby to nemohli říct, protože to je top secret, že jo? Yes. Ale potom jakože týpek jim řekl, ok, viděli jsme to už nějakou dobu, že jako to není realistický. Ještě víc crazy je, že prostě myslím si, že to bylo na nějaký prostě TV stanici, ve zprávách, to vlastně počítadlo, jak moc jim zbývá na kyslíku. Já vím, že to zní jako, ale že se tomu snějeme, je hnusný, jo, ale prostě, hele, jak můžete být, tohle to musíte pochopit, jak moc nebezpečný to je. Tohle to nemělo žádný standardy, nic, nebo to ani otestovaný jako oficiálně. Mm. Ale prostě lidi se tohle zaplatili $250,000. Takže jako, já nechápu, když jsi jako týpek, který má tolik peněz, tak musíš být aspoň trochu chytrej, že jim nedošlo, kámo, radši bych si připlatil, já bych reálnou ponorkou. Máš na to prachy. Hmm. A ne to tyhle s tím. Hele, já chápu, že chceš být inovátor a takovýhle ty věci v tady tom. Ale když ti lidi říkají z toho oboru, brácho, jakoby tohle to není safe. Není to dobrý nápad. A týpek ti řekl, hele, už jsem tam byl 6x, 7x prostě. Pohoda. Říkám, ok, ale jakože jednou prostě, tam byl prostě týpek, který to vysvětloval, to, ono to je z karbonu, že jo? Mhm. A... No, tak nějaký kompozit, že jo? No, kompozit karbonu a titánium, nebo... No, titána, nějaký karbonový kompozit. A takovýhle věci, že jo? A on vysvětloval, jak jako je to nebezpečný, že... Hele, karbon je třeba super na auta, na pozemní věci, protože jako se trošku natáhne, je to super. Ale jako když ho zmáčkneš a je pod tlakem, tak to je strašný průser a může se stát to, co se stalo, že jo? Lidi,
kdybyste měli někdy hodně peněz a chtěli vidět Titanic, skvělá putovní výstava Titanic. Byl jsem na ní v Praze. Pravda. Jednou za čas se tady objeví v České republice, nebo když budete mít hodně peněz, můžete na ní do zahraničí. Jsou tam normálně věci vytažený z Titanicu přímo, na který se můžete přímo podívat. Kamu? Na talířky prostě a tak dále. James Cameron, po tom, co se zjistilo, že fakt umřeli, začal na ně flexit na byl to CNN, nebo BBC, nebo ABC, já nevím, jedna z těch stanic, vole. Začal na ně flexit, že tam bylo 33krát, kámo, a že jim to říkal, kámo, že jim se ho měli zeptat. Reálně, kámo, já ti říkám, že to je tak bizarní story, já se nedělám srandu, kámo, si můžu kouknout na to celý interview. Mimochodem skvělá věc na Titanic výstavě. Když jsem byl malý, tak mi to nepřišlo tak hrozný, ale teď zpětně, když nad tím přemýšlím, jak to je zvláštní. Přijdeš tam a na začátku si vezmeš náhodný palubní lístek. A to seš ta postava, jakoby to jsou reální lidi, kteří měli koupený palubní lístky. Cool. A ty si na začátku vezmeš palubní lístek, projdeš celou tu výstavu, kde vidíš, jak všichni chcípli a jak to ztroskotalo. A na konci máš seznam lidí, kteří přežili a kteří umřeli a ty hledáš ze svého palubního lístku, jestli si chcípnul nebo ne. Damn. Jako... Geniální. Docela heavy, jako... Malýmu mi to přišlo jako skvělá hra, teď když nad tím tak přemýšlím zpět, jak to je zvláštní trochu, ale jako... Kámo, a dnes zůstaneme v zahraničí jenom, tak skokneme na moji oblíbenou Sugar Danny. Jako dostane svoji medicínu a moc se jí to nelíbí. Musela jsem se zase nasrat, vole, protože bláznivá... No ona už je sladěvou na dovolení. Zase prostě má zapotřebí, vole. Si ty vymýšlet piny a psát to lidem a dávat to na stories a já nevím co. A já jsem byla jako, že víš co, jebat, vole, ať si to klidně vykládá. Ale hej, toto už na mě přesahuje všechny meze toho, co je a není normální. Jakože ona si reálně, to, že má, vole, 50 000 followerů a lidi ji vnímají jako nějaký, vole, pičo, jako důvěryhodný zdroj informací, je úplně šílené. Dvě věci, co mě serou, jo? První, která mě sere, já a Láďa si najspolu nemáme vůbec nic. Vůbec nic, nemrdá. Já chci jenom říct jednu věc, jo? Podcast kontroverzní, který se vyjadřuje k jistým věcem. Má poměrně dost sledujících. Má poměrně dost sledujících. Lidé ho berou jako zdroj informací. Dáme spolu. Nemáme spolu nic, nejsme kamarádi s výhodama, ale furt ta piča bude dávat na stories nějaké teorie o tom, že určitě jsme kamarádi s výhodama a blablabla, nejsme, není mezi náma vůbec nic, doslova to Láďa i psal, já nechápu, že jí to musíš napsat, ale ono to furt se nebude dál říkat, postižená úplně. Včera nebo předevčírem nebo něco dávala na stories, vole, že se jí doslechlo od kamaráda, že já a Láďa si nejsme kamarádi s výhodama, až to tak... Ty vole, kdo dělá takovýhle věc, to je hrozný až. Pak lidi, kteří dělají ty věci, jsou dno. Fuj, kámo, fuj na ně. Cože, chce jí říct, že když někdo řekne kamaráda něco slyšel o tobě, jo, že to není validní zdroj informace. Ne. Když se to říká, ne? Když to lidi ví, ne? Co je problém, ne? Se o tom mluví, tak ať to všichni vědí, ne? No tak já, chápeš to? Já jsem confused, kámo, úplně. Co tady děje, ty vole? Já jako nemám Lillian Voss nějak extra rád, teda jako jo, mě taky spoustou věcí teda jako sere, když to vidím, ale jako, co čeká Danny, jako, to je přesně ono, jako, kdyby, teď, dobrý. To je znova to pokrytectví, jako předtím, jako, proč nadáváš na reakční kanály, když děláš to samý, ne, tak jako, já chci, když se o tom mluví, ať to lidi vědí, boom, mluví se o tom, tak tady si na to podívejte, ty vole, co dělá ta Lillian Voss, kámo, nechápu to. To je to samý zase, ona se točí v kruhu jenom. Kámo, ale já ti říkám, to je úplně, já si jako myslím, jestli jako jí to dochází, nebo jí to nedochází. A že prostě jako nevidí to pokrytectví, který ona jako v sobě má. Že je úplně mimo. Jako já si, kámo, na to čumíš a říkáš si, kámo, ty děláš úplně to samý, ale jako jedna ku jedný, víš co myslím? Tak o čem se tady bavíme? Určitě je, že přece jako není možné, aby jsme spolu byli, že spolu nebýváme střízliví a že není možné, aby se mezi námi nic nestalo, tak to zase nevím, kde vycucala, vole. Jakože reálně Láďa nepije, nehulí, nebere drogy, nedělá vůbec nic. V životě jsme spolu nepili, nehulili, nedávali žádné drogy. Takže jako úplně další, vole, lež, úplně šíříš prostě narrative něčí osobnosti, vole.
úplně bláznovství, to je jedna věc, jo, jakože, dobře, jsme spolu na dovolené, chápu. Nikdo šíří nějakou narrativu o tobě. Hmm. Nevěřím. To musí být strašně nepříjemný. Jo, no, ty jo. To musí být tak nepříjemný, kámo. Já doufám, že ty... Kámo, že nedělá to sami nikomu. Nikdy neudělala. Padá, vole, že spolu asi něco máme, ale nemáme. Dobrý, ne, počkej, moment. Že si Denisa občas jo. dá perník a že to říká na streamech. A ne, že jako perník, jakože na Vánoce, jakože gingerbread, ale jako piko. Tak tady, pičo, úplně extrémní, vole, extrém, vole. Protože, pičo, zrovna já se vůbec netajím s tím, co jsem si dala a kdy jsem si dala a, vole, co jsem všechno měla. Doslova máme jednu celou epizodu podcastu o drogách, takže, vole, vůbec není podle mě tajné, že jako občas nám tady zasněží, vole, anebo že, pičo, hulím od 15. Já se k tomu všemu přiznám, já si nemám nejmenší problém, protože, vole, I'm not hiding anything from anyone. Ale ten fakt, že ty si vymyslíš, že se mě vycucáš z prstu, že dávám piko a budeš to šířit mezi lidi. Já fetuju, vole. Já fetuju, ale nebudeš říkat, že beru piko. Tak to už si překročila hranici. To je nejvíc, kde jsem to kdy viděl, kámo. Já jsem to koukal a říkám si, kámo, co se děje, ty vole? Já jsem tohle to nikdy v životě neviděl. Představ si to. Já vole, piju první ligu. Já už jsem byl tenhle týden dvakrát na záchytce, ale jestli o mě ještě jednou řekne, že piju zelenou, vole. Nikdy v životě jsem zelenou neměl, vole. Tak jsi skončil, vole. Ale moment, to není ještě to nejlepší, kámo, moment. To je... Hej! Calm your bitch ass down! Jako, já jsem tu piču přestala řešit už nějaký pátek zpátky, protože, vole, jí není pomoci, ona je fakt prostě úplně jinde, jakože jo. A když si řeší věci, jsou jako, vole, prostě na internetu a co jí někdo řekne a je to aspoň pravda. Ale ona si doslova vymýšlí věci, nebo jí lidi píšou věci, které si vymýšlí. Vymýšlí. A ona je jako, jo, to je fakt a tady to máte a teď to všichni víte a takhle to je. Hej. Jako to, že sláďou si najeme, jako že mrdáme, ok, whatever. Whatever, cute little lie. Ale kámo, vykládat někomu, že Denisa řekla na streamu, že si dá perník. Kámo, i kdybych dávala pičo perník, vole, tak bych se pičo za to tak styděla, vole, bo to je úplně největší dno. Jakože v mých očích je perník a další tvrdé drogy, jako vole, tohoto... Další tvrdé drogy, občas tam sněží. Kámo, já nemůžu. To není tvrdá droga, vole. Já si myslím... No. To není tvrdá droga. Já ti říkám, já prostě už já nevím, jestli to dělá schválně a vůbec jako neslyší, co říká. Třeba to dělala schválně a teď jakoby přišla do toho stavu mysli, kdy začíná věřit těm vlastním lžím a těm kecům. Asi jo. Stylu, úplné dno. V životě bych se k tomu nepřiblížila, v životě bych se to nedala. Oh. A jako říkat někde, že já jsem to říkala na streamu, kámo, can you imagine? Že bych byla na streamu jako čau lidi, já si občas dám perník. Mňam, mňam. Tak to se asi úplně zblázní, jakože... Já fakt nevím, jestli řešíš. Jako ona... Já nevím, když je to tak absurdní, že to nedává smysl, tak proč o tom dělá 10 storíček? Kámo, já taky nechápu, když ona o někom něco řekne. A není to pravda, proč o tom jako dělá storíčka nebo o tom mluví vůbec. Rozumíš tomu? Kámo, já už jsem na to přišel, totiž, no. Jak funguje Denisa. No. Double think, kámo. To je double think jak svině. Denisa je double think, prostě příklad. Ty vole. Ona fakt jako, že má, že jí baví jako říkat píčoviny a lhát. A nebo je si tomu v té svojí porouchané hlavě. A toto není urážka, bo moje hlava taky není úplně functioning, ale ona, kámo, ona tomu fakt věří, nebo jako, já tomu odmítám věřit. Denisa na streamu říká, že si dá perník. Top 10 things that never happened. Představ si, že na streamu řeknu, že si dávám perník. Jako já nevím, já si myslím, že těch věcí jsem na sebe prozradila dost. Myslím si, že toho materiálu, kterého se můžeš chytnout, který je veřejně dostupný, co se týče mě a drog, je dost. Ale jakože si musíš fakt jako vymyslet, že Denisa si dává piko. No tak to je jakože já nemám slov, já fakt jako nemám slov. Prostě to postižená píča, všichni, kdo ji sledujete
a vnímáte ho seriózně, tak jste stejně debilní jako na. No nic, ale každopádně já jsem chtěl jenom ukázat tady tu věc. Je prostě hrůza, když si někdo jakože vezme nějaký drb a posne to jako fakt. To je úplně jakože já bych nikdy v životě si nedokázal představit člověka, který by dělal takovýhle věci. Jakože, kdo by tohle to dělal? Denisa je teď obětí. Jenom pro čísla, kámo, to je úplně hrozný. Jako vydává z toho peníze, engagement, takovýhle věci, zvyšovat si followery, kámo, to je úplně hrůze, jak takovýhle věci můžou lidi dělat. Ještě to mít zamknutý někde, ty informace. No to je úplně crazy. Jako opravdu Lillian Vos, co si o sebe myslí. Hrůza. Strašný. Nepoustujte drby, nechoďte do ponorek, které nejsou bezpečný, vole. No. Celkově já se nechoďte do ponorek. To okýnko, jakoby 20-palcový, kterým se koukali, typni si, do jaký hloubky bylo certifikovaný. Ty vole, 200 metrů? 1300 metrů. A potápili se do skoro 4 kilometrů. Nic. Dejte like if you like, doufám, že se vám líbila tady to random video. Nebylo žádný téma, takže dejte like if you like. Uvidíme se do dalšího videa. Čus, bus, autobus.